Já vás srdečně zdravím, tady je Rajniš a vítám vás na věšteckém polštáři. No a já už tady mám připravené hvězdné poselství a nevím, asi mám to zmínit. Nezapomeňte, že některé z mých karet podpořili mý patroni. V tomhle tom případě Zdeňka Slavíková, Janka Vachulová a Atrin. Ty podpořili vydání vlastně tohle z toho balíčku karet, takže děkuji. A samozřejmě všichni z toho mají užitek. Podíváme se na to, co nám kartičky chtějí sdělit tomu, o čem sníme a jak s tím vlastně naložit. A nevím, proč teď mi chodí je úplně takhle klasicky zamíchat. Už jsem je tak dlouho nemíchal. Myslím takhle v pořadu. Takže hvězdní poselství. Naleďte se na to, co potřebujete vědět ke svým snům. Možná jste měli nějaký sen, který vás zaujal, možná byl těžký, možná byl vzrušující, možná byl plný podnětů a vy potřebujete nějakou informaci k tomu. A nevím, proč teď mi chodí 5 vzkazů do 5 snů. Možná si zkuste vybrat jedno číslo od 1 do 5, jo? Tentokrát mi to chodí trošku jinak. Ještě mám ale míchat, asi abyste si to dobře rozmysleli. Tak. To je krásná energie. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Takže se na to podíváme. Poraď se ohledně tvé další cesty, co znamená v případě toho prvního snu, pokud jste si vybrali tu jedničku, tam je informace, že ten sen jako takový vám radí, jakou cestou se vydat, jakým směrem jít, jaký krok konkrétní udělat. Neznamená to úplně doslova a do písmene to, že byste teď měli honem někoho zkontaktovat, aby vám vysvětlil, co ten sen znamená. To vůbec. Ten sen sám o sobě byl dost signifikantní a když si na něj teď vzpomenete, tak tam byl nějaký detail, který vám má pomoci v rozhodování ohledně budoucích kroků. Máte to zahrnout do svého uvažování. To znamená, kdyby se vám třeba zdálo, ku příkladu, že se převrhne loď, tak byste měli zahrnout do svých úvah to, jestli je možné, že by se stalo, že vaše plány by se obrátily vzhůru nohama a záleží na tom, jestli se ta loď potopí nebo jestli se znovu obrátí. Že tímhle s tím způsobem vlastně máte komunikovat s tím snem. Jako co říká k vaší skutečnosti, k tomu, co plánujete, k tomu, co řešíte. Myslím, že to je docela jasný. Dokážeš si představit, že už není nic, co bys s druhými mohl sdílet, a jak ke snu číslo 2. A tam mi chodí, že vy už si teď tuhle tu chvíli jako nevystačíte s tím, abyste něco někomu sdělovali vůbec. I konkrétně ty sny, jako nikomu nemáte říkat, nemáte je nikomu vypravovat, protože to, co vy tam vidíte v tom, ti druzí to nevidí. A ta karta mi říká, že i vaše poselství a vaše informace jsou natolik komplikované, že vlastně jsou nezdělitelné, že obsahují velkou část vaší vnitřní pravdy, která ale se nevztahuje k vnější realitě, co znamená, že ti druzí lidé to nemohou uchopit. Je to jako když se snažíte člověku, který nikdy neviděl
smartphone, vysvětlit, co to je a k čemu to funguje. Takže tam by potom vznikl dojem, že jste nafoukaní, že jste mimo realitu, že jste mimo mísu. Takže si to nechte pro sebe. A ještě mi tam chodí pod tou kartou, že... A už je to pryč. Takže to bylo asi všechno. Třetí. Představ si, že nosíš roucho. Můžeš ho namalovat. No, tady mi chodí, že jednak, než jdete spát, byste si měli obléknout roucho v duchu, nějaké pěkné, barevné, aby vám dávalo ochranu, že si lozíte do různých dimenzí a natahujete na sebe různé energie a podle toho se vám zdají různé sny, ať už lehčí nebo těžší. Takže potřebujete ochranu do snů. U některých z vás mi chodí reiki, jakože by bylo potřeba nastavit základní ochranu. A nebo andělské reiki. No a když nic z toho, tak minimálně bych si vedle postele dal třeba kartu archanděla, kterýho si intuitivně vyberete k vaší záležitosti. Zamícháte si balíček a poprosíte si ho o ochranu do snu. Vezmete kartu a dáte ji k posteli a on navyšuje vibrace a dává tu ochranu. Že ty karty jsou samozřejmě rezonátory. Takže tadyhle u toho mi chodí dávat si pozor na to, kam vlastně energeticky lozím. 4. Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. To mi dává informaci, že sen se vám snaží vyjevit váš stín. Takže symbolicky vlastně ten sen představuje vaši odmítanou stránku. To, co byste měli uvidět, prodýchat, přijmout, akceptovat, milovat. Může to být těžký. No a to poslední. Potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou. Co na to říkáte? No zdá se, že v těch snech je obsaženo něco v tom toužení po druhém. Ať už v lásce, ať už v partnerství, myslím ve smyslu třeba pracovním, kolegiálním. Že vlastně sny mohou odkazovat ke dvojicím. Jako teď mi chodí Mulder a Scullyová. Jo? Že by se třeba ve snech mohl proběhnout Mulder a Scullyová a vy si po probuzení říkáte, ty jo, to je skvělý, že tam byl ten Mulder a Scullyová. A teď ale vy víte, že to je vaše nějaké vnitřní přání a vy ho potřebujete v tom životě akceptovat, jakože si přeju pro sebe mít parťáka. A celé to pak je potřeba odevzdat, protože na tom nemáte lpět, aby to nebyla závislost. A řekl bych, že tenhle sen se může zdát nepravděpodobně těm, kteří si myslí, že vlastně nikoho nepotřebují. Takže tohle to byly informace na věšteckém polštáři pro dnešní den. No, doufám, že vám to pomohlo trošičku si to pourovnat. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragir, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Duchková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Maria Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona,
Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.